Revoluční město, které ve své novodobé historii prošlo neuvěřitelnými proměnami. Most, jak jsme ho znali včera, na počátku té novodobé historie, začínající ve slavném 45. roce. Sovětská armáda postupovala od Drážďan přes Krušné hory na pomoc Praze. Osvobodila Mostecko, otevřela brány zajateckých táborů a v úterý 8. května osvobodila Most. Most se vzpamatovával z válečných utrpení. Uličky Starého Města byly svědky těch dnů a měsíců. Vracelo se české obyvatelstvo, přicházeli noví osídlenci. Lidé zahlazovali stopy války ve městě i na průmyslových závodech. Chemické závody v Záluží našly v prvních dnech míru a přesto už 14. a 15. května řada z nich obnovila těžbu. Pak se splnila dávná touha pracujících. Dne 25. října 1945 zde na Mosteckém prvním náměstí vyslechli havíři a dělníci s velkým nadšením zprávu o znárodnění. Na průmyslově se rozvíjející Mostecko přicházelo mnoho nových pracovních sil. Vznikla rozsáhlá akce stavba mládeže Lidice, Most, Litvínov. Stovky mladých lidí pomáhali budovat moderní sídliště na Stalingradské čtvrti. Neuplynulo však mnoho času a reakce se snažila o zrušení znárodnění a o likvidaci chemických závodů. Mostečtí komunisté vzali věc rázně do svých rukou s pevným rozhodnutím nepřipustit zvrat lidově demokratického zřízení. Občanky, soudruzi, soudružky, právě se vracím z hradu a mohu vám sdělit, že pan prezident všechny mé návrhy přijal. Cesta k socialismu byla otevřená. Únorové vítězství potvrdilo vedoucí úlohu komunistické strany Československa a na Mostecku upevnilo postavení dělnické třídy v čele s horníky. V Mostě vyrostlo sídliště ve Stalingradské čtvrti. Brzy na to se začalo stavět sídliště na Podžatecké již jako stavba první pětiletky. Protože se tehdy ještě neuvažovalo o výstavbě nového města, neplánovala se ani vyšší občanská vybavenost. Vždyť ve Starém Městě byly úřady, služby a kulturní zařízení a také za nákupy se jezdilo do Starého Města, i když na sídlištích počet obyvatelstva neustále rostl. Do začátku 60. let bydlelo v Mostě již přes 50 000 lidí, z toho 35 000 na moderních sídlištích v Novém Městě. Pro město Most a jeho přidružená sídliště se stal rozhodujícím rok 1964. Československá vláda se rozhodla zrušit Staré Město, pod nímž leželo na 100 milionů tun kvalitního hnědého uhlí a dostavět nové, moderní a vzdušné město pro 65 000 obyvatel, Nový Most. V cestě realizaci tohoto usnesení stála řada překážek. Středem města protékala starým řečištěm řeka Bílina. Její koryto bude nutno přeložit. Starým městem procházela také železniční trať Chomutov-Ústí nad Labem, která byla hlavní tepnou železniční dopravy severočeského hnědouhelného revíru a byla napojena na celostátní síť. V cestě stál také pozdně gotický kostel vysoké umělecké hodnoty. Bylo rozhodnuto tuto památku první kategorie zachránit a přesunout ji přes 850 metrů k Novému Městu. Středem města procházela rychlodráha i státní silnice 1/15 vedoucí z Prahy do Litvínova a na třetím náměstí bylo autobusové nádraží. Řeka ani železniční a silniční provoz se nemohli a nesměli zastavit.
Jediným řešením bylo hlavní inženýrská zařízení probíhající starým městem přeložit do územního pruhu na jihozápadní okraj města do prostoru, který byl nazván koridorem inženýrských zařízení. Prohlížíme si jeho model. Jako jeden z prvních objektů, který musel ustoupit důlní těžbě pod starým městem, byl mostecký pivovar. Vlastní likvidace starého města byla zahájena v roce 1965 a jak postupovala, uvolňovala prostor pro těžbu uhlí a pro výstavbu koridoru inženýrských zařízení. Navazovala na výstavbu nového města. Postup prací byl volen tak, aby dožívající město mělo zajištěnou plynulost v zásobování vodou, elektrickou energií, plynem a dalšími životně důležitými funkcemi. Vytvořením ochranného pásma bylo nové město chráněno před nepříznivými vlivy demoličních, báňských a stavebních prací. Pod tlakem stěhování občanů ze starého města do nového pokračovala neustále nová bytová výstavba, nyní již s občanskou vybaveností. V té době již stojí učňovský internát, v Gottwaldově třídě dominuje důležitá administrativní budova báňských staveb, a nad ní se staví řada obytných domů s obchody a středisky služeb. Začíná projektování budoucího městského centra a je otevřeno velké nákupní středisko Rozkvět. Na bývalém vrchu pod Červenou jámou vzniká 7. obvod. V něm se počítá se zařízeními celoměstského charakteru, s průmyslovou školou a kulturním střediskem Máj. Obvod nese název Sídliště Pětiletky. Pokračuje i stavba koridoru. Vznikají první mimoúrovňová křižovatka a prvá přemostění. Mostecký gotický kostel, který stál v cestě těžbě a budování koridoru, byl odstrojen, zpevněn a naložen na mohutnou ocelovou konstrukci, do níž byl zavěšen. Po 4 kolejových drahách byl pak přesunut k novému městu do vzdálenosti 850 metrů. Tento technicky náročný čin se stal dokladem vyspělosti československých dělníků a techniků a do mostu se sjížděli odborníci